Sváteční melodie, autorské písně, světové hity i koledy zněly v pondělí 18. prosince Centrem kultury Lovoš v Lovosicích. Konal se tady totiž vánoční koncert Josefa Wagnera se sborem Koťata. Mladí zpěváci ze základní školy Sady pionýrů se na vystoupení připravovali už od podzimu. My jsme byli vlastně jako hosté pana Josefa Wagnera, který uskutečnil v našem městě v Lovodivadle svůj vánoční koncert. Pěvecký sbor Koťata z Lovosické jedničky si vybral jako své hosty. Od září jsme poctivě trénovali jeho společné písně, které tady dnes zazněly. Přípravy probíhaly úplně krásně, protože ač jsou Koťata z běžné základní školy, není to žádná základní umělecká škola, tak to vedení k té hudbě tam mají úplně vzorový. Takže v rámci zadání, které jsem dětem zadal, tak tam proběhlo všechno krásně. Děti mě zadali, abych se s nima naučil dokonce jednu z jejich písní. A my jsme se s dětma neviděli jenom dnes, ale já jsem byl ve škole asi tak 3 týdny zpátky na zkoušce, aby jsme si všechno prošli, vysvětlili a dnešek už jsme si jenom užili. Koncert měl jedinečnou a opravdu sváteční atmosféru a v průběhu večera prokazatelně ukápla nejedna slza dojetí. Děti byly úžasný, kantoři byli úžasný a diváci byli skvělí a tady celý tým kolem paní Kekrtové v rámci místního kulturního domu a divadla a zkrátka Lovoše se postaralo o, věřím, že krásný koncert pro všechny, pro diváky. Josef Wagner také Koťatům pokřtil jejich vánoční CDčko, které vyšlo v závěru listopadu a prodávalo se například na školním vánočním jarmarku. Doufáme, že naše vánoční CDčko se ponese v mnoha domácnostech, protože zpěv našich dětí je opravdu krásný a věřím, že zpříjemní předvánoční čas.